Milí rodiče, milé děti, pravidelně se na vás chodím dívat do předškolní skupiny na Facebook a jsem nadšená z toho, jak krásně pokračujete v předškolní přípravě podle předškolákových týdeníčků. Jediné, co mi však dělá trochu starosti, tak je držení tušky některých z vás. Proto jsem se rozhodla, že dneska se budeme věnovat tomu. Zkuste si vzít tušku, nejlépe nějakou trojhranou, jako mám já. Teď ručičku, kterou píšete a ten prostřední prst. Ten si hezky uvolněte a zkuste, jako kdybyste chtěli na něco poklepávat, tak v takové pozici dáte na poslední článek tu tušku a pak tady do takové postýlky, do té jamky mezi palcem a ukazovákem. Vidíte, zkuste si balancovat s tím jako cirkusák, že mi to vůbec ta tuštička z toho nespadne a to ji mám jenom takhle položeno. A pokud ji máte takto položenou, tak ještě přizvěte ty další dva prstičky, to znamená ukazováček a palec. A tímhle způsobem můžete krásně volněně psát. Vidíte, že tu tušku držím volně, že ji nedržím křečovitě. Můžu s ní takhle v té ruce pohybovat. A co ještě perfektní, tak tahle vytuněná tuška, která má ten trojhranný úchop, který se drží ještě mnohem přirozeněji. No a důležité je rozcvičit před tím psaním i ty tři důležité klouby, takže ramenní kloub, to si můžete dělat takovéhle osmičky s tím ramínkem, loketní, stěrač a zápěstí, buď osmičky zase takhle, nebo malé kroužky, abyste měli ručičku před psaním uvolněnou. Ať vám to krásně jde.